že v tuhle chvíli bomba položena, tak tohle hečko Lekra opravdu zabolí a Lekra tady nenašel tu důležitou hlavu, ale nachází tady hned dvě. Jmenuji se Michal Kardíček, hraju pod přezdívkou Lekr, je mi 19 let a žiju v Brně. Začínal jsem na hře Call of Duty 2, pak jsem se přesunul na Call of Duty 4 a to mě až dotáhlo k CSku. Když se vrátím ke Call of Duty 2, tak tam taky vznikl můj nick. Mým idolem byl hráč SUB Laker, který byl jeden z nejlepších hráčů na světě a jako mladý kluk jsem chtěl být stejně dobrý jako on, tudíž jsem tak trošku chtěl okopírovat jeho přezdívku a tak vznikl nějak Laker. SUB jsem cca půl roku a dostal jsem se senka po předešlých úspěších minulým týmu a SUB mě proto oslovila. Mým oblíbeným týmem je tým Astralis, jelikož předvádí neskutečné výkony po týmové stránce a jsou vzorem tím, jak má vypadat tým. A taktéž mým nejoblíbenějším hráčem je Glaive, který vede tým Astralis. Ale ještě složitější to má Laker, který ho vůbec musí nějakým způsobem najít. Zvaná lovička na všech možných zákoutích, ale který nemá úplně špatný úhel, hlavně tohle Fraget nečekal. A jak bych to popsal, to je in-game leader. Lazím si kostku a doufám, že to vyjde, ty vole. Moje role v týmu je pozice in-game leadera a znamená to, že takticky usměrňuji hru. Řídím celkový průběh hry, začátek kola, konec kola, všechno řídím v té hře. Moje oblíbená zbraň momentálně je SGčko, pravděpodobně za chvilku dostane nerf, ale momentálně metě je SGčko lepší než AKčko a vyhovuje mi to. Mimo hraní CSka schodím do fitka a nedávno mi Esuba poskytla možnost mentálního coachingu, který mi pomáhá, abych byl ve hře i mimo hru v pořádku, kterému bych se mohl taky ozvat. Můj oblíbený teammate? Mnohý záležitý se mi jedná, vole, dvě si nevyberu ani tam. Když se tak zamyslím a měl bych si vybrat, tak se asi nikoho nevyberu, protože mám rád všechny stejně. Zostavkujeme retardama hrajou, ty vole.